Tak, ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát Survival. Jak už název napovídá, budete přežívat v prostředí, jako pít, jíst, ochčít, myslím, dinosaury. Já jsem to ještě nehrál, ale samozřejmě jsem o tom slyšel hodně. Každopádně teď je to právě super, že ono to stojí, myslím, 540 korun, tak nějak, a na Epic Games, a je tam teď zase týden zdarma, jsou tam dvě hry, ten Ark a ještě jedna, která bude zítra, ale já nevím teď, jak se jmenuje. Je to v angličtině, já jsem to každopádně nehrál ještě, ale zkusíme co a jak. Ježmarja, tady toho je. No, tak dáme třeba tohle. Nebudeme se tím. Jo, když hráči. Akorát já. Sakra, proč dávám join? Tohle. No, ale teď. No, refresh ne. Favorit taky ne. Se do toho musím. Dostat. No a to je tohle. Jo, join. Takže uvidíme, o co jde. Tak. Bude to docela dlouhá hra, velká, protože se mi to fakt dlouho instalovalo, co to je, sakra. Omlouvám. Tak. Tady si můžeme vytvořit postavičku. Že má nějaký. Nějaká černá. Co? No a tady můžete barvu očí a takhle. Vlasy. Nebudeme to teď asi. Nebudeme to teď asi s kým hrát. Tam jenom jméno. Tak. Hello. To se pak. Tak. Vytvoříme. Jo, tady je ten inventář, co to je? Jo.
No, necháme jen tak. Jo, tady je i napsaný čím. Jo, jakým kravkyním, jasný. No. Jo, tímhle běhá. No, to jsou dinosauříci. Level 35. Ne, utíče. No, tak dáme si, zkusíme. Počkej, ale já to musím vykraftit, ne? Jo. Sakra, to jdou sami XBčka. Jo, tímhle beru. Jo, tam je ta voda. Nebo spíš pitíčko. Co tam je? Podívám se ještě sem. Pin code. Mora. Level 42, mrtvej. Dobře. Co je? Zabít level 60, ty vole. Create new survival. Gosh, já zkusím. Ježmara. Ty jo, to je nemakanac. No.
zkusíme, jo, tady je respawn. Jenom se tak podívám ještě. No, graficky je to jako pěkný, ale přijde mi, že je to takový, já nevím, nedoladěný, ale já nevím. Nic říkám, já si to hraju chvilku a ještě jsem tam nic neudělal. Takže asi zbytečný něco říkat. Zkusím mapu, ne. Jo, je tady, když to držím. Tak jo, tady to asi končíme. Já vím, že jsem asi nic neukázal. Nenašel jsem, nebo nehledal jsem vodu, jídlo a takhle. Ale jenom taková ukázka, jak to ta hra vypadá, i když já si myslím, že o tom asi slyšelo většina lidí o té hře. Každopádně ta hra mě zaujala, protože jako vím o ní, já jsem ještě nehrál, ale když to teď mám, tak to zkusím. Až budu mít volnou chvílku, tak se na to podívám, protože mě zajímá co a jak. Tady tyhle online hry jsou fajn. Na oskoušení aspoň. A hlavně se to stavovalo strašně dlouho. Teda mě aspoň. Jinak ty hry se mi instalují víceméně rychle. A tohle trvalo docela dlouho. Takže právě si říkám, jako co, že? Tak jo. Teď to končíme. Děkuji, že jste mě sledovali, že jste sledovali tohle video. Dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. No a příštího videa se vidíme, tak jo. Ahoj.